Zeptám se na jednu věc, proč posíláš mi nudec? Když nechci, říkáš vůbec, sick brain to je dřevorubec. S takovým by sem nešla, s takovým by nepřišla. Jsem domů za rodinou, taťku asi trefil by šlak. A stejně u mě byla, srdce si tu vylila, že se s ní rozešela, potom mi ho pohulila. Trochu se tu vylila, potom se potulila. Klukovi tvrdila, že prý u mě nikdy nebyla. Že prý můj rap není špatný. Říkala, že sex se mnou byl mega vydatnej. A potom co jsem jí opustil, jsem byl ale trapnej. A můj dick jak Mercedes, černej a matnej. Ona chtěla by povozit, sorry baby, nemáš dostatečně pevný kozy. A ještě teď mám před očima netopíří pusy. A jestli mám bej buzy, no tak to snad půjdu zkusit. Ale dost v holkách, každá moc v popelkách. Každá chce střevíček, narvat celý dopíček. Cítím ty sekrety, nasátý mi fernety. Oblý holky voní dole, hystý vovo krevety. A chci se pomluvit za tohle téma, ale first první co mě vždycky napadne jsou vyjebaný girls. Nemůžu za to, jsem takovej, ještě teď mám mokrý prst. Malá děvko, tohle je pro tebe vyjebaný happy birthday.